Tak krásné odpoledne, dámy a pánové, vzácní hosté. Vítejte na lodi Hermes. Voda je živel, je a vždy byla vnímána jako kolébka zrození něčeho nového, něčeho, co začíná, něčeho, co se vynořuje z hlubin. Je to živel, který samozřejmě umí dávat nejenom naději, ale umí být také mimořádně nebezpečný. Symbolem, proč právě téma vody jako téma jednoho ze základních živlů, který prostupuje našimi životy, proč tímto tématem začínám, že je jednoduchý. Ten důvod je takový, že loď Hermes, která dnes kotví na pražské Vltavě, na tomto stálém kotvišti, tak představuje naději pro 250 osob, které se ocitnou ve složité sociální situaci bez střechy nad hlavou. Životní úděl, který může potkat kde koho z nás, a je nepochybné, že neb žijeme ve vyspělé společnosti, tak nejenom ekonomika, síla ekonomiky, ekonomický růst je tím jedním z klíčových kritérií nebo modalitou našeho uvažování, ale ochota pomáhat těm, kteří pomoc potřebují a třeba si v té dané chvíli prostě nedokážou pomoci sami. Musím ještě na závěr připomenout, že tím dnešním dnem nejenom, že zaplňujeme do značné míry chybějící místo v té mozaice sociálních služeb hlavního města Prahy. Takže vítejte na palubě lodi Hermes, obrovský dík všem a děkuji, že jste přišli. Vítejte na palubě. Pan Bergman za to hrozně moc může, takže i jemu moc děkuju. Každopádně jsme děkovali institucím, ale já bych chtěl poděkovat samozřejmě Praze, nejenom to, že pan primátor měl tu odvahu, aby jsme tu loď prostě postavili, protože opravdu mě věřili, že, nebo nám věřili vlastně úřady v tom, že prostě to dokážeme postavit, ale samozřejmě i Praze ve tom smyslu, že jsme konkrétně naše firma v Praze vyrostly a provozujeme výtkové plavby v Praze pražskými Benátkami. A i to vlastně nás trošku vzdělalo a zdokonalo ve stavbě lodí a proto jsme vlastně mohli postavit tento skvost, který je určitým způsobem unikátem v Evropě, nejenom co se týče doby stavby, ale i využití. Je takový trošku saturninovský houseboat ve větším měřítku a je to zároveň věc, která vychází přísně ze staropražských tradic.